Ještě jednou teda. Poslední samozřejmě. No tak, předposlední. Nebo poslední, tak poslední teda. Novej song. Úplně novej teda, úplně novej. Úplně na hovno, úplně novej. Nemůžu mě to zahrát, takže jako nám je to úplně v prdeli, ale tak to je trash, ne? Je to punk, serem na to. Friends from the Trench! We'll be right back.
Další věc.